Ahoj, děti, podíváme se na stranu 54, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. No a protože se nacházíme na opakovací stránce, tak si na chviličku přerušíte video, cvičení zkusíte vyřešit, no a potom si porovnáme svá řešení. cvičení máte vyřešeno, tak se do toho pustíme společně. Ještě jednou. První tvrzení. Krychle patří mezi hranoly. Já si načrtnu. Tak krychle, to je nějaká dolní podstava, potom to jsou boční stěny a ještě horní podstava. Když to má být krychle, tak tam jsou všechny stěny stejně velké, takže to, so, to, je všechno, co patří do hranolů. Ano, krychle patří mezi hranoly. Pětiboký jehlan má pět stěn. Hmm, zkusím ho načrtnout, no jestli mi to půjde. Pětiboký jehlan. Pětiboký, to znamená, že má ze spoda podstavu 1, 2, 3, 4 pětibokého mnohoúhelníku to už je jedna stěna a teďka má vrchol hlavní, tady je další stěna, tady takhle další stěna, takhle a tady vlastně vzniknou touhle hranou dvě stěny, ono to tam není dobře, ale kolem dokola pět stěn a ještě ta jedna podstava, takže to je šest stěn. Ne, ne, pětiboký jehlan nemá pět stěn. Jedeme dál, válec má jednu podstavu, tak to ne tak to ne, tam jsou. Aby se to mohlo válet, musí být dvě podstavy a potom vznikne válec. Takže válec má jednu podstavu, to taky nebudem křížkovat. Kužel má dva vrcholy, tak počkat, kuze, kužel, podstava, kruh, hlavní, ten vrchol a plášť, no tak zase nic, žádný dva vrcholy, jeden, krychle má šest stěn. Tak to už jsem tady načrtával. Dvě podstavy, čtyři boční, konečně něco pravdivé. Koule nemá podstavu, no tak to samozřejmě. Koule je prostě geometrické těleso, na které, ať se podívám z jakékoliv strany, tak vždycky vypadá stejně a žádná podstava tam není, takže nemá podstavu. Tak tohle je moje řešení. Vy to máte také, tak uvidíme. Podíváme se. Ano, máme to správně. Takže jsme si co tady zopakovali Nějaká, z, nějaké základní znalosti o geometrických tělesech.